jsem ti řekla u Ortova, co se není na holky, a tak oni víš, že ti co jsi tam měl tě řekl? On se chtěl zabít kvílu, ti tam Nebudete mátit můj sejmí, ty vole, zavolám na vás banger do píči, jak se můžete dovolit. Já jsem šel, oni mě chytli, sundali mě, začali mě mlátit pěstmi všeho. On přišel ten její pravdol, dal mi tady pěstí. Začali, já jsem pak už ležel na zemi, snažil jsem se, aby mě jako nemuseli nějak víc to. A oni mi začali tát za mikinu.